Základní a mateřská škola Speciální získala finanční prostředky ze slovácké benefice. Předání šeku se uskutečnilo na náměstí za Svitu lampionů i hudebního doprovodu svatého pluku. Už po třetí vyrazili žáci základní školy Speciální do ulice svítícími lampiony v ruce. Během své cesty obejdou velký kus města. Cíl je ale vždycky stejný, tedy Masarykovo náměstí. V loňském roce děti s rodiči a učiteli vypouštěli takzvané lampiony štěstí. Letos byl program podstatně jiný, a to hudební. Učíme se s dětmi různé písničky a přišli jsme i do toho období, ve kterém teda se pohybuje svatý pluk. Z těchto let zpíváme písničky také, takže jak si jsme přišli na to, že by to bylo docela fajn se spojit a zaspívat společně. Celé náměstí tančilo a tleskalo do rytmu známých rokových melodií v podání zdejších gymnazistů a neúnavného lídra Honzy Gajdušíka. Na jednu písničku si přitom do mikrofonu zaspívali i děti ze speciální školy. Sklidili pak obrovský potlesk. Tleskalo se ale také při předání šeku na 25 tisíc korun, které vedení školy převzalo z rukou místostarosty Stanislava Blahy a zástupců slovácké benefice. A je to výtěžek slovácké benefice Karla Rachunka a já jsem velmi rád, že se i v této těžké době neustále nacházejí mecenáši, kteří jsou ochotní a schopní podporovat takovéto různé zařízení školy, které pracují s tělesně postiženými. Peníze navíc využije škola na nákup pomůcek nebo třeba na výlet za dobrodružstvím. I když pro velkou část přítomných dětí byl velkým dobrodružstvím už lampionový průvod a setkání na náměstí. 7. listopad, kdy se akce konala, má ale spousta lidí spojený s oslavami ne tak úplně dobrovolnými. My jsme hledali spíš den, kdy bude vhodné počasí, než třeba konkrétní datum. A den, kdy bude moc svatý pluk, kdy se budeme moci sejít se všemi našimi partnery. A bohužel teda přišlo zrovna k tomu 7. listopadu, ale s oslavou nějakého svátku to nemá opravdu nic společného.